Takže čau, vítám vás u nového videa. Teď asi si říkáte, že skoro 2 týdny nevyšlo žádné video, tak jsem se rozhodl to napravit. Dneska to bude z GD, už tady mám i mody, takže to bude větší zábava, ale dneska budeme hrát bez lidí, protože dneska si budeme snažit dohrát ten level. Ano, snažím se ho dohrát už hodně dlouho a teď vám ukážu, jako hraju 19 lidí a tady je vážně, no. Pak se vám zapnu hudbu, teď jsem to vypl na chvilku, protože tam non-stop dával nějaký emoty. A teďka to zkusíme teď jedno kolo, abyste viděli, jak hraju tady. Ale tady hraju už hůř, protože tady je blbý, že tady tolik lidí. Tak, tady tahle část je takový mega chill, to je prostě za mě strašně lehký. Ale pak on je jako tenhle level je sám o sobě jako lehkej. Ale je tam hodně míst, kde můžeš prostě umřít jako blbou smrtí, že třeba chvilku nedáváš pozor. Když jsem začínal s GD, tak jsem tenhle level hrál a vždycky tady v téhle části jsem měl problém s tím, že jsem třeba skočil a tady prostě jsem neskočil a prostě tam takhle dopadlo a že jsem třeba tam něco nevyšlo, ok. Takže už tady skáču a jdeme to pokusit se dohrát. A teď se mi sedí špatně, tak ok, teď a jdem na to. Hopa. Já tenhle level, jak třeba jsou nějaký levely, když se snažíš beatnout a prostě jsou takový ty démoni a tak a ty ho prostě ten level úplně nesnášíš. Teď se mi to trochu seklo a ten level prostě úplně nenávidíš, ten level. No a právě tohle já o tomhle levelu nemůžu říct, teď nevím, proč mi to nejde, když jsem zapl natáčení. O tomhle levelu to nemůžu říct, protože já ho mám rád, tam je to dobrý level, jenom prostě tam mám tyhle blbý chyby a teď jak natáčím, tak se mi to trochu někdy lagne a prostě kvůli tomu umřu. Ale je to dobrý, já třeba GD mám mega rád. A teď to zkusím na myšce, já teď nevím, proč umírám. Tak, jako kámoš, který když jsme byli na kolu na Discordu na jednom serveru, tak on to beatl a já jsem se jako ptal, proč umírám, když mluvím, já jsem se ho ptal, jakoby na čem hraje a na čem je to podle něj best. On mi řekl, že vlastně hraje na myšce, ale že mu přijde prostě, že ta šipka, mezerník a večko, že je prostě nejlepší myška. Ale když jsem se zeptal třeba Honzy, mýho kámoše, který natáčí a je dobrý, teďka má právě stream, tak on mi říkal, že hraje na šipce a když jsem se ptal i prostě kámošů, jsou hodně mega dobří GD, což je Honza, ten je nejlepší, a ti říkali, že hrajou na šipce, tak já se to teď někam dostat dál a za chvilku se ozvu. OK, už jsme tady a já teď budu trochu potichu, protože vážně teď nechci umřít. Jak jsem tam mohl umřít, když tahle část je tak lehká? Že tahle vývka je lehká, jak jsem tam mohl umřít? Kamo? Ach jo. Ten level je lehkej, já nechápu, co mi na něm nejde. Tady jsou prostě ty pitomý chyby, když se ti prostě takhle stanou, tam jsem umřel asi už 10krát na tam té části. Ach jo, že nejsme ani v půlce a tady zase umřu, že jo. Já teď nebudu mluvit, já se musím soustředit. Kamošek, to je docela lehký. Kamo, tohle místo, tam jsem umřel už minimálně 100krát. Tohle bych je bral za úspěch, že se vůbec jsem.
Víte, jak jsem na začátku videa říkal, že tenhle level mám rád, to se dost rychle mění. Si děláš za mě kozy. Hej, borci, teďka bych udělal takovou jednu věc, co asi nebudete čekat, a je to. Nevím, jestli to píšu správně, protože jsem úplně vypatlanej. Tady. To ono? Jo. Jdem se zahrát skill test. Jo, tak tady tohle jsem už pohnojil, ale zkusím asi to znova, počkej. Jo, bracho, to projedu takhle. Ne, jdeme se snažit. Mně tohle nepůjde, já to neumím. To budu mít Fko, mám Fko. Já to věděl. Ne, nechci znova. Kamo, jak tohle může někdo dát? Ne. OK. Fko, nedá se nic dělat. Tohle zkusíme. Jak bde? Však jsem to zandal docela dobře. Aha. Tak tohle bude ještě horší, bracho. Tohle dá minus. Tak to se musel být asi předtím hodně špatný, že tohle jde. Aha, už to chápu. A Cčko. Dobře, jdem dál. A je. Dčko, OK. Já vím, já jsem to dal na mnohem lepší, jako já vám nelžu, měl jsem to mnohem lepší, jenom teď zase mi to nejde na video. Teďka se zahrajeme Urban. Píšu to správně. Tady, ano. Je to tak. Jde se zahrát Urban. OK. Tady to bude asi to je grafika zvyšuje, když tak, hele. Opa. Když tak to není tím, že mám spadnej oči a tohle to je tak naslal, že ta grafika, to tenhle to zná teda. OK, já nechci, aby to vypadalo, že máš potom data. Zahrajem si Jak se to jmenuje? Já jsem The Night, doufám, že to tam vyle. Tady, The Night. To je podle hodně lidí, to je jeden z nejlepších demonů. A já se dneska vyzkouším tady s váma. Jo. Když ti nefunguje kláves. OK, počkej. Co mi říká, že umřu? What? OK, jdeme zkusit. The Nightmare Reel. Zkusím, nepotřebuji zvuk, já ho stejně nedám. Jo. Bra. Nevadí. Já bych to pro dnešek ukončil. Doufám, že se vám video líbilo. Mně se to moc nelíbilo, protože mi to vůbec nešlo, jakože vůbec. A takže dejte like, odběr a čus.